Čau, vítám vás u další pozvánky. A tentokrát je to pozvánka, že příští týden, což znamená přesně na týden v sobotu 8. října od 14.30 proběhne na mém kanále další livestream. Bude to z té nové série, ze které teda vyjde informační video až teďka v pondělí, ale bude to teda z toho, takže to znamená, že dneska máme sobotu. Kolikrát je dneska? 1. října, teďka je něco kolem půl třetí odpoledne, takže přesně za týden bude livestream a odkaz na ten livestream máte dole v popisku videa, čili si tam můžete rozkliknout a máte tam teda ten stream, takže to už teda pro dneš, to bude teda pro tuhle tu informačku všechno, takže ještě jednou opakuju, příští sobotu 8. října bude od 14.30 na mým kanále další livestream, tak jo. A to bude ta pro tuto pozvánkový video všechno, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud to nás zapomeňte ohodnotit a no, budu se na vás těšit za týden, tak jo, čili zatím, čus.